zdraví. Jo, mimochodem, víš, proč si lidi začali připíjet? Ahoj, já jsem Honza, tohle je Martin, Stráňa. Ahoj. Tak proč? No, hochu to bude na díl. Jsme pivaři. Jasně, že nás hlavně zajímá chuť piva. Ale taky nás baví hledat pivní zajímavosti a historky. Víte třeba, jaký je rozdíl mezi řezaným a polotmavým? Polotmavé se v té barvě rovnou vaří, ale řezané, to je tmavé a světlé, načepované každé zvlášť. Jaký je rozdíl mezi sudem na víno a sudem na pivo? Takových otázek, ale i odpovědí, najdeme stovky. A co je kolem piva omylů a mýtů? Desítka má 10% alkoholu. Ani omyle. Kalné pivo je zkažené a nedá se pít. Vůbec ne. Je spousta výborných zakalených nefiltrovaných pivů. A nejlepší pivo je zásadité. Žádný pivo nemůže být zásaditý. Mm-mm. České dějiny, to jsou vlastně dějiny piva. František Palacký prohlásil, kdyby spadl strop té hospody, co se scházeli vlastenci, nebylo by českého národního obrození. Antonín Dvořák se narodil v hospodě. A Bedřich Smetana rovnou v pivovaru. Jo, a Karel Čapek v jednom ze svých fejetonů popsal, jaký je rozdíl mezi hladinkou, mlíkem a jeho oblíbeným šnitem. Doslova proletíme celou republiku. Zastavíme se všude tam, kde je něco zajímavého kolem piva. Prozradíme něco z tajemství pivovarnictví. K čemu v pivovaru používají světlosvíčky? Zkusíme, jaká dobrota se hodí k jakému pivu a co všechno se dá uvařit z piva. Stráňo, jak se správně nalévá lahvové pivo? Za to mi říkal si lahvový pivo. Sam nemyslíš vážně. Dva spíkři, 12 dílů, 26 minut. A jedno velké téma. České pivo. Takže, na zdraví!